Díky projektu Replace, financovaný norskými fondy, se nám podařilo odstranit přes 22 000 metrů čtverečních starých, nezledných a nefunkčních ploch, často po nevyužívaných hřištích nebo sušácích. Nacházíme se na terminálu Dubina, což je přestupní uzel, je jedním z bodů vstupu do Ostravy a především do největšího ostravského obvodu Ostrava Jih, což je takřka 100 tisícové osídlené sídliště. Betonové plochy, které byly zcela zbytečné, zabraňovaly vsakování vody a naopak v létě sálaly přebytečné teplo, tak se nám podařilo přes 300 takovýchto míst odstranit. Je to ozelenění jakoby celého našeho obvodu, jelikož se jedná o tu likvidaci těch betonových ploch, tak bude to probíhat standardně, jako když se staráme o veškeré naše zelené plochy. Samozřejmě tam, kde se podařilo vybudovat ty záhonky a tak dále, tak bude zvláštní péče, bych řekl, protože lidi si velmi, velmi chválí, že prostě ten beton nahradili třeba květiny a tak dále, takže určitě počítáme s tím, že to budeme udržovat a držet to hezké. Do projektu se také zapojili děti ze základní školy Jugoslávska, které byly rády, že mohly zasadit květinové loučky, zasadit keře, a díky tomu, že se do toho zapojili sami, tak se o to i budou určitě lépe starat. No tak tady nebylo jako nic, nic tady nebylo, ne. Ale tím pádem toto je pěkné, jak to vysázeli a je to barevné, postupně to jako kvete a to, tak je to pěkné. Tulipány byly překrásné tady, to se nám moc líbilo, to byla taková zahrada krásná. Myslím si, že to byl krok dopředu, vypadá to tady lépe, než to vypadalo. Určitě i to, že tady jsou rostliny, tak to působí více ekologicky a je to takové pohlazení na duši, když tady přijedu. Myslím, že každý, kdo tady žije, ví, že Ostrava není zdaleka tak, jak je mnohdy prezentovaná v médiích, ale že je to město, které je živé, rostoucí a které samozřejmě se snaží svým obyvatelům nabídnout velice pěkné prostředí k životu, ať už bydlí v rodinné zástavbě nebo ve velkých sídlištních celcích.